Ve Frenštátě se na čtvrtek 3. října chystá novinka. Den sportu a volnočasových aktivit s podtitulem Vyber si svoji aktivitu. Nachystané budou prezentace jak sportovních oddílů v našem městě, tak soukromých subjektů, které vlastně mají hlavní činnost sport, nabízí nějaké sportovní aktivity a samozřejmě Astra svoje kroužky, které nabízí pro všechny občany. Akce bude probíhat před budovou Astry i v ní. Centrum volného času představí činnost 20 kroužků, včetně 10, které letos nabízí poprvé. Další stanoviště budou připraveny v městské sportovní hale. Na městské sportovní hale teda bude oddíl florbalu, kde vlastně bude střelba na branku, nějaká, nechci říct přímo opičí dráha, ale prostě nějaký slalom, kde si vlastně návštěvníci můžou vyzkoušet s hokejkou a s míčkem, jaké to je ten florbal, dostanou všechny informace ohledně toho, jaké mají tréninky, jaké jsou členské příspěvky a prostě, když budou mít zájem, tak se třeba přihlásit do oddílu florbalu. Co se týče oddílu, sportovního oddílu Sokolu, budou si moci vyzkoušet rincet, což je takové překážky pro děti, a nejenom pro děti, ale i pro dospělé. Den sportu a volnočasových aktivit má možnosti, jak aktivně trávit volný čas, nabídnout všem generacím. Pro všechny lidi z města, všech věkových kategorií, takže jak pro mládež, pro dospělé, tak samozřejmě i pro seniory, protože i oni můžou sportovat a najít si svoji aktivitu. Celá akce bude probíhat od 15 do 18 hodin a vstup na ní je zdarma. Kromě centra volného času Astra se na ní odprezentuje 10 sportovních oddílů a 3 soukromé subjekty zaměřené na sport. Další zájemci se ještě mohou hlásit.